Pozor, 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 neumři. Jsou dva mrtví, dva jsou full dead. Já jsem docela OK, takže v pohodě. Je sám, takže ho musíme pušnout, než přijde vole grupa, protože neříkám, že to bude sám. Dandrance se díky moc za follow na stream. Kde je, ale? Jsi už tady u té base nebo ne? Base je. Je tak. Oh, pěkně, ty vole, tady nic neudělám ani, hoši. Oh shit, no tak to jsou syringe for days, tak to musí být hodně na s... Ty vole, už nevidím, kdo co píše, vole. Čus, just call SVK. Já jsem za tou bejskou, jakoby, jo? Pro tebe nalevo, ne, spíš doleva. Můžu, já vystřelím, jo? Sorry, kucí, moje chyba. Pod double hlava a... Kámo, mám tu ještě jednou cápka, kdybys možná přišel, tak by to bylo fakt super. Kámo, ty vole, tady mě úplně šikanuje jeden. Do piče, ještě že mám ty syringe. Jeden dostal double hlavu a asi 5 hitů, takže je full dead. Ne, to nejsem já jsem bejce, zabij všechno. Já jsem tý malinka tý dřevěný kulatý bejce. To jsem já, jo? To jsi ty vedle mě? Jo. Tak za tou bejskou je cápek, jo? Ježíš, ten jsou boltkou je otravnej, ty vole. Pozor, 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 neumře. Jsou dva mrtví, dva jsou full dead? Ty pičo, tak to co jsem zahrál, kámo. On nemůže položit zeď. Pěkně, kámo. Já ho trefil do piče tolikrát a pak jsem už nemohl trefit ke konci. Odkaz zase se nalaju. Já to můžu pokryt, ty to vybereš? No. On má lákačku tento. Já pěkně. Nemám. Asi ne. Už pušuje cápek s kalachem. Nebo něčím prostě. Odkal. Z těch bejsky. Dostal hlavu, jo, a musíme odtud utíct, musíme odtud utíct, nobody, pojď k tý bejce, tady kde jsem já. Tak to tohle je pretty, jak. Kámo, proč je pro nás celý skurvený server? Přežit, to dáš, já ti pokryju. Hilusa. Udíkej, tady je tolik hoší, po nás jde celý server, vole. Pěkně. Tak, jeden bychme se... Bacha. Ježíš. Hej, na tý militárce, 20, na militárce. Úplně nad tím vchodem, vidíš, že jo? Vidím. Jo, super. Hej, oni jsou vám blízko. No tak... Já očekuji, jak se vám dá. Jeden by měl být dead, dostal 4 hity a hlavu. No ty jsi kde? Já jsem napravo. No to střílej, to se nejsem já, Nebo vyskoč. To já skačem. Jo, tak to nejsem já. Padl hity, ale padl. Pěkně. Méně akci. Jo, zabil jsem ho. Ne? Tak to je divný, aby tam někde měl být. No to netuším, doufám, že dále někde tam. Já mám tyko prostouku zbraní na sebe už. Mám tu, že jo. Před 70 vteřinama z 9 na 0. Jo, to musí být on. Akačka. Jo, to je asi ten první, co jsem nezabil. Pod kopcem je dead. Tady to je náš, tak to už jsem říkal. Tu je mrtvola. Tak. Díky, kucí, ty vole, já jsem slepý, díkes.
Pohoda, nějaký náboje, syni... vezmi si tu syničku, já nemůžu, ani už náboje jsem plný, no tak tady vždycky bych mohl vzít. Jsou. A ty vole... Aha, jajaj. Aha. To trošku mění situaci. Trošku. Pozor, pozor, možná to i rašněte. Má SMGčko, má SMGčko, má SMGčko. Nenechte to postavit, nenechte to postavit. Klidně to když tak kabord, jestli máte chvilku. Čekaj, je tu, je tu. Má dvě hlavy, jde mrtvý. Sorry, sorry, sorry. Kamor, rozbíj, rozbíj ten kamor. Co si to je? Je mrtvej, double hlava. Nice. Kurva, kolik jich tu je? Pěkně. Do píče, rychle vybírejte, asi zastavíme to tu, ne? Ty vole, tohle. Oh shit. Máte někdo nějaký... O, 24, hoši. Pěkně, a vidím to, kámo, cože? Jo, wow. 24, 1200 gunpowderů. Někdo radši jděte krejt možná ven? Počkej, tak já tady na 24 jdu ven, jo. Počkej, počkej, počkej. Ale běž, já se nalutujem a jen kryč. Jo. Já potřebuji vzít nějaký, vole, nevím co, železo, cokoliv. Aha, běží sem. Pěkně, pěkně, pěkně. Gizneer, díky moc za followit dnes mě. O, 1000 gunpowderů. Jo, dobrá, jsem full, pojďte. Tak zastavíme to nebo ne? Jdu. Asi ne, co? Jsem na to, že to pobereme nějak. Jo, okej. Okay. Starpy nepotřebám. Krej to hlavně, jo? Myslím, že jsem někoho viděl, že nám jde dozad. Dozad. Víš, jinak PC jsou plné, jo? Hej kámo, to nepoberem, ani když jste se posrali, to prostě no, nepoberem. To... Cápek se spavnu, cápek se spavnu, cápek se spavnu. Aha, dáme se. Tady bylo to šlo. Pohoda? Já myslím, že vyskočí, jinak to vyskočí sám. Tuším. Jo, vyskočil jsem sám, ale tak ze strany jsem skočil zpátky. No pojď sem. Jej. Wow, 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 wow. No. Ty jsi víš než já, to je pěkně na... Počkej, jdem do toho. Jo, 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 jo. Wow, ty pičo, no, tak teďka to mohlo skončit, málem špatně. To crafti tři rakety a tady to je jackpot raid jak kunda. Je tam je sýra na rakety. No, no, no. Tak počkej, já si to označím na mapě. A můžeme se vrátit. Mám ještě hodinku, tak kdybychom se na to fokusli, mohla by být sranda. Mají double volley, takže to budou mít dost. Takže kucí, jackpot, raid, vole, všechno. Pozvěte babičku, rodiče, vole, jedeme. To už neberou. Dobře, už utíkáte za tečmem. Počkej, neutíká. Takže kucí, toto je target na dnešek. A ještě drop, wow, doufám, že padne blízko. Snažím, no, že s ním fakt padne. To už, jo, přesně. Ten padne přímo tady na tu. Hej, ale on letí přímo přes nás, ale úplně přímo, kámo. Rychle boost. Tady, tady, tady spadne prostě. Pozor, 3. Ještě ne, ještě chlup, ještě chlup. Ten spadne přímo. Pojď, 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 musí sem spadnout, nikde jinde by spadnout. Rychle mě vypustí, bych jsme obady. Nebo počkej, protože to znamená, že sem přijdou všichni lidi, takže... Not good. Ale, teď to pustí, jo? Teď. No nic. Pojď, já možná jsem to přepadl, já jsem na to zapomněl. Dejna, díky moc za follow. To v pohodě, pohodě, dostanu se ke kabordu a načila. Lala. Tak, máme kabord. To znamená, že no, jsem to tak moc tady neposral. Už netreba. Ajaja, oh shit, cože? Neříkej, neříkej, neříkej. První... Hoši, já si hovno, hoši. Hovno, vole, já říkám, že to bude jackpot, jak svině. Tak pojď vystavit. Potřebuji, abyste mi hodili dřevo. Já jdu narubat. Já nemám se krv. Já jdu narubat, vole, protože... Tak pojďte, kuci. To zase bylo ničíme, ne? Jo, určitě. Pojďte, vystavte mě jenom schody, ještě se koukej, dobrý si. Díky. Super. No, pohoda. Hoši. No tak toto, jakože C4 tam... Vyplatilo se to jako... Wow, to jsem nechtěl udělat. To... Nemůžete myslet vážně.
Takže tohle je hodně velká pohodka. Rozumím, kameny můžeme nastakovat, železo můžeme nastakovat, teoreticky to můžeme pobrat. Teoreticky, hodně teoreticky.